Dobrý večer v kempu, vítám vás v Centru architektury a městského plánování. Vítám vás na dnešní přednášce, která nese název Slepé skvrny. Vítám tady taky Daniela Prokopa, autora knihy Slepé skvrny, který pro nás připravil sérii přednášek. Tato je první ze 3. Na tu druhou už se můžete hlásit, na konci března se odehraje opět tady v kempu. Chci jenom krátce pozdravit případně i diváky u displejů, kteří nás sledují na dálku. Vás tady v sále samozřejmě vítám dvojnásob, jsme moc rádi, že jste sem vážili cestu. Na konci přednášky bude prostor i pro několik dotazů, takže pokud vás během přednášky cokoliv zaujme, nebo jste četli knihu a chcete na nějaké myšlenky nebo informace v té knize reagovat, jsme tomu otevření, budeme moc rádi. Dostanete potom mikrofon a budete moci promluvit. Vítám zde tedy ještě jednou sociologa Daniela Prokopa, který působí na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy a taky vede agenturu PAQ. Vítám vás tady, jsem moc rád, že vás máme v kempu. Jo, tak já vlastně nepotřebuju. Tak dobrý den, já děkuju za tu ukrajinskou vlajku. Asi není úplně tradiční, že to patří, že ta přednáška o chudobě je to nejveselější, co uslyšíte dneska, tak doufám, že dokážeme pomoct uprchlíkům z Ukrajiny a my se už na to nějak jako zaměřujeme výzkumně a snad to je to strašná událost teda, takže díky, že jste přišli v takový den. Já mám takovou přednášku, která teda vás se super nerozveselí, ale aspoň odvede myšlenky a zabývá se chudobou a slepýma skvrnama, kterýma se myslí. Ta metafora té mojí knížky je slepý skvrny jsou věc, kterou nevidíte, protože tam chybí, nebo je to nějaký úhel, kde vlastně nic nevidíte a zakrývá vám to, že ten mozek si to domyslí z toho okolí. Ale vlastně může tam být věc, kterou prostě si úplně neuvědomujete a v nějakých stereotypech, kde žijeme, to potom přehlídnete. A celá ta moje knížka vlastně o takových slepých skvrnách, který zanikají v nějakém narrativu společenským, například, že chudoba neexistuje a podobně. Tak první ta přednáška je o té chudobě a já řeknu, budu mít 6 témat. Jedna teda, jak se ta chudoba měří a jaký to má nedostatky a jaký to může potom ovlivňovat zpětně to, jak tu chudobu řešíme. Druhá věc je, jak vlastně té chudobě pomáhají nebo nepomáhají český daně a daňový systém a jaký na ní dopad má inflace. To je velmi jako aktuální téma ta inflace, která se týká taky energetické krize a krize bydlení. To je 4. téma a potom se budu zabývat tím, jaký jsou další rozměry chudoby, kromě té materiální. A potom jako řeknu, co s tím dělat, protože já jsem se vždycky snažil třeba v té knížce, aby to končilo tím, co s tím dělat. Kdybych to psal znova, tak zrovna ta část je napsána ještě líp, podle mě, protože od té doby jsem se hodně zabýval spíš těma řešeníma, takže já doufám, že třeba, jestli jste někdo tu knížku četl, tak že není depresivní právě, protože nabízí do velké míry, jakoby, co s tím dělat někdy. Tak, první kapitola, jak se měří chudoba, jaký to má nedostatky. To je zdánlivě téma, který vlastně je takový formální, ale pointa je v tom, že my tu chudobu měříme tak nedokonale a to, jak ji měříme, ovlivňuje to, jak si o ní vyprávíme, že nás to dlouhou dobu jako paralyzovalo v tom to vůbec řešit, protože jsme si vytvořili takové mytologie, prostě, že ta chudoba se třeba nemění v čase, nebo že je nejnižší v Evropě a podobně. A já bych chtěl ukázat nějaký základní aspekty toho měření chudoby a jaký to má dopady na její výsledky a jak jsme na tom vlastně v tom evropském kontextu, abyste chápali, když zase vyjde nový článek o tom, že jsme nejlepší v Evropě, jak to ve skutečnosti je. Tak, to měření chudoby, nebo když se povídáme o těch ukazatelích chudoby, tak má 2 rozměry. Jeden je, jestli to je jako relativní nebo absolutní ukazatel. Relativní je, že spadáte do nějakého prostě třeba v rámci té společnosti jste relativně chudší než průměrný člověk prostě. Objektivní je, že si třeba nemůžete dovolit něco koupit. Teda absolutně, že si nemůžete něco koupit. Objektivní je, že to je spočítání z nějakých příjmů, subjektivní je, že se cítíte chudý. Takže to jsou takové 4 jako základní dimenze, kde se pohybují všechny ty metriky chudoby a nejvíce využije asi 2. A ta,
čtete nejčastěji, to je ta relativní příjmová chudoba, ta je objektivní a relativní. To znamená, že vychází z příjmů těch lidí, ale neurčuje jakoby objektivní chudobu, ale jenom to, že jsou relativně chudší než nějaký mediánový člověk, průměrný člověk v té společnosti. A vy ten ukazatel znáte, to je těch 9 až 10% Čechů, prostě, kteří žijou v té příjmové chudobě, to se objeví každý minimálně rok a hodně právě okolo roku 2012 a 2011 to byl takový ten narrativ, že ta chudoba vlastně neexistuje v České republice, bylo to v programech stran a podobně. Jo. A teďka, jaký jsou nedostatky toho ukazatele? Já mám takovou otázku na prázdném slajdu. Říkal jsem tady 9 až 10% chudých teďka v České republice. Kolik myslíte, že to bylo třeba za komunismu v 80. letech? Jestli máte někdo tip? Jo, tak jako jdete správným směrem, je to trošku víc, je to podle odhadu asi 5 až 7, jo? Ale je to ta rozhodně méně chudých než dneska. Jo? A teďka samozřejmě všichni asi tak tušíme, že to je nesmysl prostě, protože chudých lidí bylo víc, že velká část společnosti žila v nějaký jako mělký typu chudoby. A čím to je? Je to tím, že ta chudoba je definovaná tak, že máte pod 60% mediánového příjmu v té společnosti. Jo, takže když ten mediánový příjem, který je přepočítaný na velikost domácnosti, byl za toho komunismu výrazně nižší, tak samozřejmě málo lidí spadne pod těch 60%. Jo. V chudých společnostech často, nebo se stává, když má nějaký jako relativně rovnoměrný ty chudý příjmy, tak vlastně v nich nikdo chudej není. Když ta společnost bohatne, tak paradoxně těch chudých se objevuje víc, ačkoliv ta chudoba se reálně snižuje. Jo. Dobře se to ilustruje na tom, jak tohle srovnání vypadá napříč zeměma. Tohle to není chudoba, tohle je hranice té chudoby. Jinak řečeno, od jakého příjmu je člověk považovaný za chudýho. Tohle je ta hranice 60% toho ekvivalizovaného mediánového příjmu, to znamená, když to je mediánový příjem domácnosti, tak 60% jakou má hranici a je to v paritě kupní síly, to znamená přepočítaný na jako cenovou hladinu v těch zemích, takže je to srovnatelný, jako co si za ní koupíte. Jo? A vidíte, že v Česku, že jsme jako prostě na konci nebo nějaký spodní třetině, takže ta hranice je jako velmi nízko. To znamená, že málo lidí pod ní spadne. My máme prostě tak nízký ty mediánový příjmy, že 60% je tak nízko relativně, že pod ní spadne samozřejmě méně lidí jako výrazně. V tom Lucembursku, Norsku, to jsou ty země nalevo tady prostě, tak tam je to skoro 2x víc než u nás, jo, v reálné hodnotě. To znamená, že ten lucemburský nebo norský nebo švýcarský chudý člověk, který je těsně pod tou hranicí, je svojí životní úrovní jako reálnou hodnotu těch příjmů zhruba na úrovni českého mediánového člověka. Takže vidíte, nemá jakýkoliv smysl říkat, že máme nejmenší chudobu v Evropě, nebo jednu z nejmenších, protože ta definice je tak relativní, že vlastně to životní úrovni vůbec nic neříká. Jako. Nemá taky smysl říkat, že se to třeba změnilo v čase výrazně. Jo. Jako na druhou stranu jsem slyšel interpretace typu, že to narostlo o 0,5% bodu a že to znamená, že se propadlo, já nevím, okresní město do chudoby. To je prostě ukazatel, který vlastně takhle vůbec nejde používat v čase, protože to může být daný nárůst té chudoby tím, že poklesl ten mediánový příjem, průměrný člověk třeba schudnul jako v té společnosti a díky tomu ubylo těch chudých, prostě, jo, který jsou pod tím. Takže vidíte, že to je jako hodně nesmyslný ukazatel a česká chudoba má smysl srovnat tak s těma zeměma, dejme tomu od Slovenska někam po Litvu, který mají podobnou tu hranici. Jako. Když se koukneme na to, jako, jaká je ta naše pozice vlastně, tak to jsou ty mediánové příjmy v paritě kupní síly, to je vlastně to, z čeho vychází ta hranice chudoby. Ta hranice chudoby je 60% síly té hodnoty, to jsou ty mediánové příjmy domácnosti a tohle je, kolik lidí je v té relativní příjmové chudobě, to znamená pod těma 60%. Jo. A vidíte, že tady jsou zhruba 3 typy zemí. Jedno jsme my, to jsou země, které mají relativně nízký příjmy domácností, ale mají relativně rovnoměrný, takže mají málo té chudoby, málo těch lidí pod 60%. Potom jsou země, které mají vysoké příjmy a relativně omezené nerovnosti. To jsou všechny ty skandinávské v podstatě a některé další. Potom jsou země, které mají vysoké příjmy, ale taky relativně vysoké nerovnosti. A potom jako ta asi nejproblematičnější část zemí, která má relativně nízký příjmy a relativně velké nerovnosti. Jo. Takže my prostě reálně jsme zemí, která má nízký příjmy domácností a relativně nízké nerovnosti v těch příjmech. Jednou to Eurostat spočítal, že nahradil tu
lokální míru té chudoby něčím, co je srovnatelný na úrovni celé Evropské unie, příjmem, jako evropským příjmem v paritě kupní síly. A tehdy vyšlo, že bylo 25% lidí chudých v Evropské unii, takhle tohoto definicí, samozřejmě jako to je jiný typ chudoby než v Asii, ale bylo relativně chudých 25% lidí a v Česku to bylo 30% pod tou hranicí. Jo. Takže vidíte, když to přepočítáte na evropský srovnatelný ukazatel, tak v roce 2012 jsme byli podprůměrný, teďka bychom byli asi tak jako průměrný nebo lehce nadprůměrný, protože ty příjmy rostly jako v posledních přece jenom 9 letech. Takže je to ukazatel, který není srovnatelný, nedá se měřit vývoj v čase, on taky nezapočítává úspory a bohatství. Jednou jsem četl článek od jedné paní novinářky, že švýcarský důchodci jsou chudší než český, což vycházelo z toho, že máte v Česku máte systém Pay as you go, že máte systém, který vlastně z 99% závislý na tom, že odvádíte peníze státu a dostáváte ten státní důchod. V zemi, která má menší odvody státu a spoříte si, jo, buď to v bance nebo nějakých fondů a podobně, tak vy máte jako nízký příjmy v tom důchodu a máte naspořeno, jo? Nebo máte nějakou nemovitost a podobně, tak vypadáte jako chudej, protože to vůbec nezahrnuje úspory, příjmy, ten ukazatel a tak. Jo? Já o něm mluvím tak jako podrobně, protože na tomhle ukazateli je fakt založený celý ten narrativ o neexistující chudobě v České republice, jo? Za poslední 20 let. Zajímavá věc v tom výzkumu je, že on počítá s příjmama před exekucema. To znamená, že když máte stát, který má 9% nebo 8% lidí v exekuci teďka, tak u těch lidí se počítá z těch příjmů před exekucí. Jo? Takže státy, které mají hodně lidí v exekuci, což jsme my, jsou v něm jako fiktivně zvýhodněný navíc. Jo? Takže vidíte, že na tom, jak se měří ta chudoba, záleží. A jde jí měřit i jinak. Druhý ukazatel, který je absolutní a objektivní, to je materiální deprivace. U nás v těch výzkumech říká 5% lidí, je to z výzkumu EU Silk, že si nemůže dovolit jíst maso nebo jeho náhražky alespoň obden. Takže taková ta jako velká materiální deprivace, ta nouze zasahuje nějakých 5% lidí zhruba a 20% lidí říká, že si nemůže dovolit ani týdenní dovolenou v průběhu roku, byť jako v České republice. Takže vidíte, že ty absolutní definice mají mnohem větší smysl, protože ukazují rozsah té relativně jako těžké chudoby a takový tý jako toho omezení kvality života. 25%, reálně to asi bude trošku víc, protože abych vás ještě jako vyvolal další nedůvěru v těch ukazatelích, tak všechny tyhle ukazatele, které zmiňuju, byť se zdají, když to čtete někde, takže to vychází prostě třeba jako ze všech obyvatel prostě v České republice, tak jsou dělaný na výzkum, který má nějakých 5 až 8 tisíc domácností a třeba vůbec neprobíhá v azylových domech, vůbec neprobíhá v institucích, vůbec neprobíhá v ubytovnách, vůbec neprobíhá mezi agenturními pracovníky, kteří neumějí česky, vůbec neprobíhá ve většině sociálně vyloučených lokalit. Jo? Takže on vlastně neprobíhá ve velké většině těch klíčových populací, které jsou jako reálně nejchudší v České republice. Jo. A tahle ty populace, když se čteme, který jsem říkal, mají zhruba nějaký minimálně 2 až 3%, zabírají až 2 až 3% populace a oni jsou z toho vyřazený úplně. Takže já si k tomu vždycky přičítám v Česku nějaký 3% body, prostě, což jsou asi jako reální ukazatele počtu lidí, který trpí nějakou chudobou. Tak a teďka, když si to jako zobrazíme tu absolutní chudobu, tak tady jsou zase dvě osy. Tady to nemůže si dovolit jíst maso aspoň obden, tady si nemůže to dovolit tu dovolenou, to jsou procenta lidí. A vidíme, že tady je klaster zemí, který má v obě ty chudoby v podstatě úplně jako minimalizovaný. To jsou ty země Skandinávie, ale i Holandsko, Rakousko, Lucembursko a podobně. Vidíte, že tam je velká souvislost, teda, jo? Že jako je to nějak konzistentní ty ukazatele, že jsou země, které se vychylují, třeba Litva, koukám, že často říkají, že si nemůžou dovolit jíst maso, ale můžou relativně jezdit na dovolený a naopak tady prostě jako tady je to úplně naopak, to asi jako cenou těch komodit v té zemi, ale je to relativně to spolu souvisí. My jsme v tom středním klastru, nějaký středně nízké chudoby a potom jsou ty evropské země, jsou to jenom země Evropské unie, které jsou v tom klastru vyšší chudoby. Takže vidíte, že jako v řadě těch postkomunistických zemí, ale i v Itálii, v Chorvatsku je ta chudoba vyšší, ale jsme tak prostě někde uprostřed a když tomu přidáme ty 3% za ty sociálně vyloučené lokality a ty azylové domy,
tak jsme někde tady v té pozici. Jo? Samozřejmě ten výzkum má ty omezení i v jiných státech a v řadě států probíhá ve Skandinávii třeba podle registru obyvatel, takže zahrnuje všechny a u nás má jako tyhle problémy jedny z největších prostě s tím nepokrytím těch chudých obyvatel. Takže jsme někde uprostřed, prostě tam, zhruba tam, jak to cítíte, pokud jakoby, že ho cestujete po těch zemích, všech po těch bohatých i těch chudých. A vlastně jako je to hezká taková pointa, že ta realita, když ji popíšete normálně, tak odpovídá té lidské zkušenosti relativně dobře, aspoň podle mého názoru. A ty čísla některý to zakrývají prostě, jo, spíš. Jo. Vytvoří se po nich narrativy, které zakrývají a delegitimizují tu lidskou zkušenost v podstatě. Jedna pointa je, že v Česku jsou relativně velký rozdíly mezi těma ukazatelama chudoby podle regionu a podle toho, v jaký žijete domácnosti. Tohle to ukazuje, kolik lidí si nemůže dovolit nenadálej výdaj. V těch posledních měřeních se tam dotazují zhruba na 12 000 korun. To je v Česku asi 20% domácností. A velmi se to ale liší mezi typama domácností, takže mezi samoživitelkami je to aktuálně asi 46%, mezi samostatně žijícíma důchodcema asi třetina. Takže vidíte, že asi 20% domácností v podstatě jako trvale ohrožených nenadálýma výdajema a mezi nějakýma typama domácností je to třetina až 46%, mezi těma nejvíc zranitelnýma. Tohle je mimochodem zajímavé, že my máme jeden z největších poměrů mezi tím, jak jsou ohrožený samoživitelé, samoživitelky a úplný rodiny. Z nějakého důvodu, o kterém se můžeme bavit, je to hodně daný samozřejmě systémem výživného, je to hodně daný jako velkým pay gapem v České republice, který patří mezi největší jako gender pay gapem, rozdíly mezi platy mužů a žen. Je to hodně daný extrémním zdaněním částečných úvazků. Jo, děláme jako hodně věcí pro to, aby ty samoživitelky se v Česku jako dobře moc neměly. A je to vidět v těch datech, že máme obrovský rozdíl mezi těma typama domácností. Takže ta chudoba v Česku reálně je prostě existující, ta těžká zasahuje jednotky procent lidí, ta, která omezuje tu kvalitu života a může vést nějaký destabilizaci, zasahuje zhruba 20% domácností. A jsou velký rozdíly mezi regionama, jsou velký rozdíly mezi typama domácností, větší než je standardní v průměru v Evropě. Ale to jsou nebo většina těch věcí, které jsem ukazoval, jsou věci příjmové. V Česku je zajímavé, že máme relativně teda jako malou příjmovou nerovnost, máme nízkopříjmy a malou nerovnost relativně, ale máme relativně velkou majetkovou nerovnost. Na tohle existuje jenom pár výzkumů nebo odhadů. Jeden je to jsou autoři z Credit Suisse, kteří dělají odhady majetkové nerovnosti. A Česko tam vychází tak, že máme celkově relativně průměrnou majetkovou nerovnost. Ale ten graf ukazuje, kolik procent majetku oni odhadují, že vlastní 1% nejbohatších lidí v té zemi, jo, z toho celkového majetku. A v Česku je to podle jejich odhadů asi 36%, což jakoby překvapí, že to je dost. Jo. A je to víc než průměr v Evropě, kde je to asi 30%. Takže my máme jako omezený příjmové nerovnosti, průměrný majetkový, které jsou daný tím, že máme velkou koncentraci majetku do nejbohatšího 1% lidí. Takže tohle je obrázek, který vede k zamyšlení, jaký ty nerovnosti vlastně existují a jak by na ně měl reagovat třeba daňový systém. Jo? Protože asi je oprávněný, když máte velký majetkový nerovnosti, malý příjmový, tak třeba víc danit ty vysoké majetky prostě, jo, protože tam je jako, jsou tam jako menší negativní důsledky toho danění a podobně. Paradoxně my máme systém, který daní majetek mnohem méně než je standardní v OECD, to je průměrný majetkový daně. My z nich vybíráme asi 1% daňového mixu, průměr v OECD je asi 6%, ale je to třeba nižší, i než je standard, kdybychom si udělali průměr postkomunistických zemí, tak tam to taky v některých zemích, jako v Polsku, je výrazně vyšší než u nás. My a některé další postkomunistické země to máme velmi nízký a vlastně pravděpodobně díky vlastnickému bydlení a dalším věcem je to hodně nepopulární v Česku, ale ten daňový mix v Česku je hodně vychýlený tím, že máme máme obrovský odvody na sociálním pojištění, který mají ten charakter, že v ní nejsou žádný slevy v těch odvodech.
Jo, že platí vlastně každý stejný procento, naopak jsou v nich minima, když jste OSVČ, a ve zdravotních odvodech jsou minima, takže paradoxně třeba díky minimu ve zdravotních odvodů jsou procentuálně víc zdaněný ty nejmenší mzdy, částeční úvazky a podobně. Takže máme největší ten daňový systém nejvíc spolíhá na typ odvodů, v kterém vlastně který je nejhorší pro ty chudý zaměstnance a chudý lidi. Máme relativně nízký daně z příjmu, který jsme teďka ještě snižovali prostě, a máme velmi nízký majetkový daně. Ten daňový systém je taková studie od IDEI a Petra Jánského. On vlastně vede k tomu, že velmi málo redukuje chudobu. Já jsem tady připravil takový graf, nebo jsme připravili do jedné studie graf, který ukazuje danění v různých zemích Evropy. Máme tam asi 6 zemí, budeme ještě schánět další. A teďka je tady hodně sloupců, tak řeknu, co znamená. To tmavě žlutý, vy to vidíte žlutý vlevo spíš, tak to žlutý vlevo, to je, kolik odvádí z nákladů práce zaměstnanec, který má 25% průměrné mzdy, to je nějakých zhruba 9 000, takže na částečný úvazek pracuje, má jako ještě relativně nízkou mzdu, který má polovinu průměrné mzdy, to je asi 18,5 dneska, který má průměrnou dvojnásobek průměrný, což je asi 75, a OSVČ, který má tržby na úrovni dvojnásobku superhrubé mzdy, což je nějaký tržby 95 000 korun měsíčně. Jo. A ten tmavě žlutý sloupec je danění v České republice, pokud nemáte děti. A ten tmavě modrý, to je průměrný danění v těch 6 zemích. Německo, Británie, Amerika, Polsko, Maďarsko, Francie, pokud taky nemáte děti. Takže když si srovnáte ty dva, tak je tam jasný jeden trend, že tam je mnohem větší progrese. Prostě, jo. My máme jako úplně minimální progresy v tom danění. Prostě ty sazby jsou dost podobné prostě podle toho příjmu. Druhý zajímavý trend je, že my máme mnohem extrémnější rozdíl mezi daněním těch zaměstnanců a OSVČ. Tady tohle je procento teda, jo, ale vidíte, že prostě ty lidi mají jako stejné náklady práce, protože ta superhrubá mzda, ten náklad práce toho zaměstnavatele se rovná těm tržbám toho OSVČ. A tohle je rozdíl mezi jejich daněním. Jo. Takže samozřejmě jako to obrovsky podporuje švart systém, zejména teda v některých typech pozic, kde to je legálně takřka nerozlišitelný. V průměru v těch 6 zemích je to taky rozlišný, ale výrazně méně rozlišný. Jo. Tam ta výhodnost toho freelancingu zhruba odpovídá tomu, že máte nějaké nevýhody v menší stabilitě a všechny další, které možná znáte. Tak co je další zajímavá věc teda, je, že máme ale obrovský zvýhodnění na děti. Máme obrovský rozdíl mezi tím sloupcem, který je tmavě žlutý a světle žlutý, respektive vlevo a vpravo. V evropských zemích je to taky, ale výrazně menší. Teďka, to je asi dobrá věc. Oni mají víc tu podporu na ty děti směřovanou jinudy teda, přes nějaký přídavky na děti a podobně, kam my zase dáváme minimum. My to máme hodně v těch slevách na daních. Jo. Má to výhody, že to redukuje prostě chudobu určitých typů rodin s dětma. Má to jednu nevýhodu a to je jako velký zdanění toho partnera, který neuplatňuje ty slevy na děti. Takže jako obrovský zdanění, když jdete jako rodič z rodičovský na trh práce znova, nemáte tu slevu na děti, tak v Česku jako prostě velký tohoto zdanění toho druhého partnera. Takže to, co ostatní investují do nižších daní celkově chudších lidí, tak my investujeme hodně do té slevy na děti, která navíc v Česku na rozdíl od některých zemí, jako je Amerika, nevyprchává s příjmem, takže jako relativně hodně pomáhá i lidem právě, který mají třeba průměrnou mzdu a podobně. Tak to je jako specifikum daňového systému českého, vysoké zatížení těch nízkých úvazků, vysoké zatížení částečných úvazků, z kterého se může jeden z těch rodičů jakoby dostat, když uplatní ty slevy na děti v podstatě, ale vytváří to velké nerovnosti a extrémní ta zvýhodnění práce na OSVČ. Tohle to samozřejmě vede k tomu, když berete třeba člověku, který má 50% průměrné mzdy, ten je těsně nad hranicí chudoby, tak když mu berete z nákladů práce 34%, tak to samozřejmě jakoby tu chudobu posiluje. A prostě máme systém, který těm lidem bere i z minimální mzdy, vám bere z nákladů práce asi 7,5 tisíce nebo 7 800 korun, když nemáte děti. A potom jim to vracíme v příspěvcích na bydlení a podobně. Jo? Jako dost daníme ty nízké mzdy a potom řešíme, jak to jako vyřešit v jiných částech té politiky.
je to systém, který poškozuje ty chudé regiony, protože samozřejmě tam mají lidi nižší mzdy a on vybírá hodně v těch chudých regionech a naopak v regionech, kde jsou ty lidi bohatší, a nebo tam je tam hodně ekonomika služeb, takže tam hodně lidí pracuje na OSVČ, tak tam vybírá velmi málo. Jo. Je to systém, který prostě výrazně podporuje takovou to rozdělování té země na ty bohatý centra služeb a ten chudý zbytek, protože tam jako dává mnohem menší daňový břemeno do těch bohatých center s těmi službami. Tak, když se dělá daňová reforma, tak jsme, kterou udělal jako koalice ODS a ANO, tak jsme na tohle mohli reagovat nějak. Jo? Mohli jsme udělat daňový systém, který třeba připraví ty chudý lidi na zvyšování cen energií a podobně a pomůže jim prostě, aby jsme omezili výdaje dávkového systému. Ty české daně, ty české daně vypadaly takhle. Tohle je průměrná efektivní daňová sazba nejchudší pětině, nejbohatší pětině po započtení všech slev, který uplatňují. Vidíte, kdybych to dal tady stejnou křivku, tak je to samozřejmě mnohem jako víc flat, mnohem víc progresivní než ve většině zemí Evropy. My jsme navrhovali tenhle systém, to je ten žlutý. My jsme to nazvali konzervativní varianta, aby to znělo dobře konzervativcům, ale pointa byla, že byla za polovinu peněz, že stálo 45 miliard a to, co udělala ODS, ANO, stálo 95 miliard. Takže jsme ji nazvali konzervativní. Přes ten geniální trik se nepovedlo jí prosadit, ale my jsme navrhovali, aby se zvýšila sleva na poplatníka, to, co se odpočítává každému člověku z daní, a zároveň se takzvaně převáděla do bonusu, takže když ji nevyčerpáte, když máte třeba částečný úvazek, tak se vám vrátí. Vlastně se odečte ze sociálních odvodů, jako obrazně řečeno. Tenhle systém by stál 45 miliard a vedl by k tomu, že bychom snížili to zatížení toho spodního kvintilu zaměstnanců o asi 4% body. Místo toho vláda udělala tohle, že vlastně jako pomohla dost málo a pomohla i procentuálně vlastně jako docela dost těm středně a vysokopříjmovým, když si to dáte do absolutních čísel, tak tady jako je to úspora o stovky, tady je to úspora třeba o 7 000 průměru jako, díky těm procentům. Takže ta daňová reforma byla velmi drahá a moc nepomohla těm nízkopříjmovým. Jo? Asi 12% zaměstnanců z toho nemělo ani korunu a ten nízkopříjmová pětina z toho měla řádově prostě nízký stovky korun. Potom ještě ta křivka bez toho, co tam přidali Piráti, protože tam si prosadili to zvýšení té slevy aspoň. Ačkoliv malý zvýšení slevy na poplatníka a bez převedení do bonusu, tak ještě ve finále to teďka vydala IDEA někdy před pár dny, snížili tu část mírně, ale pořád je to reforma, která výrazně pomohla těm bohatším za obrovský náklady prostě. Jo. Jediná její pozitivum asi je to, že tady u těch vysokopříjmových jsou možná trošku konkurenceschopnější zaměstnání oproti těm OSVČ, o kterém jsem mluvil předtím. To je asi jediná, jako, podle mě přidá hodnota té reformy, podle ekonomů, jako je třeba Jaroslav Borovička, to pomohlo té inflaci, protože to uvolnilo spoustu peněz do částí spotřeby, kde vlastně byla omezená nabídka jako ve stavebnictví a podobně, takže spolu s dalšíma věcma, jako bylo zrušení daně z převedení nemovitosti, to vlastně jako stálo asi 120 miliard a pomohlo to té inflaci, kterou vidíme teďka. Takže velmi jako neoptimální daňová reforma z hlediska redukce chudoby a tomu, aby jsme pomohli těm chudým regionům a podobně. Tak to je, daně nepomáhají chudým lidem v České republice. A nepomáhá jim ani inflace. Jo? My teďka řešíme tu inflaci 10%, ale jestli jste sledovali diskuzi o inflaci posledních tak třeba 10-15 let, tak až do posledního roku vlastně se říkalo, že ta inflace v Česku je velmi malá. No, ona byla fakt velmi malá, prostě pohybovala se kolem 2%, 2-3%, byla vlastně na tom inflačním cíli ČNB. A když byla třeba ta ekonomická krize 2009 až 2011, až 2013 v podstatě, tak se říkalo, jako na co si ty lidi stěžují prostě, na to zdražování. Jo? To je prostě nějaký sentiment z komunismu, jo? Protože ta inflace je prostě 2 až 3%. Jo? Jako, proč si stěžují? A pointa, proč si stěžovali, byla struktura té inflace. Struktura té inflace v Česku byla vždycky taková, to ukazuje ten graf, že hodně rostly tzv. Mandatorní výdaje
domácností. Jo, tohle je celková inflace mezi roky 2005 až 2020, kumulativní, takže v Česku zrostly ceny o 32% na celkovém koši spotřebním a v Evropě o 28%, takže vidíte, že to je v podstatě srovnatelný. Ale problém je, že v Česku jako hodně rostly ceny potravin a ceny bydlení. Jo, jak nájmy, tak jako energie a podobně. Takže ta inflace probíhala dlouhodobě v těch položkách, kam dávají mnohem víc jako chudší domácnosti, protože oni samozřejmě prvně musíte uhradit bydlení a potraviny a potom ten zbytek. Takže se velmi liší to, kolik dávají chudší domácnosti za tyhle ty věci a kolik dávají bohatší domácnosti. A když je ta inflace jako míří do těch položek, tak samozřejmě to má negativní důsledky na ty chudé domácnosti. A oni se vlastně stěžovali oprávněně, akorát jsme to úplně neviděli. Jo. Tady ukážu jenom takovou jakoby výpočet, jak stoupá nerovnost, když to počítáte jenom z příjmu. To je poměr toho, kolik má 10% nejbohatších obyvatel a 10% nejchudších domácností v České republice. Takže 10% v roce 2005 10% nejbohatších domácností bralo asi 4krát víc než 10 nejchudších a vzrostlo to na 4,5 násobek. Je to tady do roku 2013. Potom to staťák nějak už moc nepublikuje ty věci. A když to ale počítáte z příjmů, které jsou nad nějaké jako minimálně existenční výdaje právě na potraviny a bydlení, tak ta nerovnost jako roste mnohem rychleji, protože ona roste trošku ta příjmová, ne moc, jako, ale roste hodně ta částka, kterou musíte dát za ty jako povinný výdaje v Česku. Jo. Takže vlastně Dan Minich to jednou nazval, že ta inflace v Česku je zlodějka v domácnosti chudých. Jo? Prostě ona dlouhodobě v Česku postihovala spíš ty chudší. A teďka to vyvrcholilo jednou věcí a to jsou ty ceny energií. Jo? Energie jsou samozřejmě jako jednou složkou z cen bydlení. My jsme na to dělali jeden z prvních výzkumů, pomocí kterého se to podařilo změnit kus vládní politiky, ale o to vám povím. Ale pointa těch energií je taková, že taky samozřejmě jejich růst zasahuje víc chudší lidi. Chudší lidi žijou v menších bytech nebo menších domech obecně, ale zase mají hůř izolovaný a mají špatný typy vytápění a podobně. Jako. Takže spotřeba energetická chudších a bohatých domácností se zase tak neliší. Mají méně spotřebičů, ale mají horší prostě vytápění, méně izolovaný domy a podobně. Jo. To znamená, že nárůst cen energií postihuje absolutně všechny lidi docela podobně. My jsme se tady dotazovali lidí, o kolik jim narostly platby na elektřinu, plyn, vodu, to jsou ty částky. V průměru to narostlo asi o 940 korun. A pointa je v tom, že jako nejchudší pětině domácností v tom našem výzkumu, že během pandemie to narostlo o 910 korun a nejbohatšímu kvintilu asi o 1100 korun. Tohle to bylo dotazované v listopadu a byl tam, pokud jim to ještě nenarostlo, tak jsme tam projektovali to, co říkají ty dodavatelé jednotliví, jak narostou ceny, pokud nemáte fixované ceny za plyn, elektřinu a podobně. Takže teďka to aktualizujeme, ale velmi pravděpodobně to bude podobně. Ty ceny narostly v podstatě jako všem dost podobně, jako těch kvintilů. Jo. Nejbohatšímu trošku víc, protože ten má těch spotřebičů jako fakt víc a mají velký domy, nešetřej, ale jinak to je dost podobný. Pointa je v tom, že ty absolutní nárůsty o těch 900 korun měsíčně zhruba dělají dost jako jiný problémy v těch typech domácností. Jo? Takže ten nejchudší kvintil už jako předtím dával za to bydlení, když tam zahrnete nájmy, energie, vodu, poplatky za bydlení, za ty odpady a všechny ty věci, opravy, tak dával zhruba polovinu svého rozpočtu, a vzroste to zhruba na 60% až, jo? Takže to je jakoby obrovský zatížení. A ten nejbohatší kvintil naopak jako za to dává nějakých 16 až 18% příjmu a vlastně ten nárůst je úplně jako zanedbatelný u toho nejbohatšího kvintilu. Takže z toho teda jakoby měla vyplývat i vládní politika, která teďka trošku drhne v tom příspěvku na bydlení. Nicméně třeba když se orientovala do snížení DPH, tak byla zase extrémně neefektivní z hlediska těch nákladů, kolem 2 miliard měsíčně,
k tomu, že to paradoxně jako pomáhalo všem podobně, nebo možná těm bohatším trošku víc, ačkoliv a tím chudým to pomohlo o velmi málo, jako to snížení těch cen o 21%. No. Takže tohle je pravděpodobný nárůst cen bydlení v tomhle roce díky nárůstu cen energií, který bude bohužel pokračovat asi, nebo uvidíme, ale ta situace na Ukrajině to asi moc nezlepší. A teďka jako jak těm domácnostem pomoct? Tak já jsem říkal, snížení DPH, snížení příspěvku na obnovitelné zdroje. Podle mě se k tomu budeme muset vrátit, ale udělat tam nějaký systém typu, že třeba na obnovitelné zdroje dneska přispíváte nějakých průměrná domácnost 1250 korun ročně, ale je to prostě fixní částka na 1 MWh spotřebované energie. Jo. A myslím si, že by šel udělat systém, že se to platí třeba od jako 2 MWh nebo nějaký spotřeby, jako progresivní systém příspěvku na obnovitelné zdroje, který by pomohl těm lidem, kteří mají nějaký normální typy spotřeb. Možná bychom mohli snížit DPH na regulované složky energie, které mají všichni podobný. To jsou takový typy platky za distributorovi a za jističe a tak. Jo. A tím udělat věc, která pomůže všem aspoň podobnou částkou, jo. Nepomůže těm nejbohatším víc. Ale co je teda jako zásadní, je podle mě jako změnit to daňové břemeno, změnit ty daně z příjmu, aby ty chudší lidi nebyli tak danění a danit to trošku někde jinde. A zásadně taky zflexibilnit pomocí příspěvku na bydlení. My jsme dělali takovou analýzu, kolik lidí na ten příspěvek na bydlení nedosáhne, protože je zastropovaný takzvanýma normativa na bydlení. Teďka se pokusím vysvětlit, jak ten normativ funguje. A možná je to ilustrace toho, jak jako nepochopitelná nebo těžká je ta česká sociální politika. Normativ na bydlení funguje tak, že v tom příspěvku máte nárok, když vaše výdaje na bydlení přesahují 30% vašich příjmů. Takže když máte třeba důchodce, který má příjem 14 000 důchod, že je sám, tak 30% stojí 4 200 korun. A on, když má výdaje třeba 8 000, tak když to odečtete, tak to je 3 800 by měl dostávat. Jo? 8 000 minus 3 200, ten rozdíl mezi těma 30% a těma 30% a těma reálnýma výdajema na to bydlení. Jo? Ale je tam zabudovaný takzvaný normativ na bydlení, že ten stát říká, my vám do těch výdajů uznáme jenom něco do nějaký standardní výše. A tato standardní výše je stanovená jako úplně arbitrárně, takže třeba u toho důchodce loni to bylo 5600 korun, no 5653. Takže jako stát říkal, my vám doplatíme ty příjmy, ale ne do těch 8 000, ale který platíte, ale jenom do 5600 prostě. Účel tohohle je, aby si lidi jako abych jako nepronajal někomu, nějakému známému byt za 40 000 prostě a on za to čerpal příspěvky na bydlení a nějak jsme se to rozdělili, aby se jako nezneužívalo ty příspěvky, aby se omezilo to, že to vysává takový ten obchod s tou chudobou v ubytovnách. Ale problém toho normativu je, že je nastavený hodně nízko a zejména hodně nízko u malých domácností. My jsme v tom výzkumu tam měřili, kolik lidí na to naráží a na ten normativ, na to omezení toho příspěvku naráželo kolem 70% nízkopříjmových domácností, jednočlenných domácností. Tady je příklad toho důchodce. Jo? Tady vidíte, že on v tom mojím příkladě, kde teda má 14 000, 30% z těch 14 000 je 4 200 korun, tak pokud by měl výdaje na bydlení 500 korun, tak by měl brát 800, pokud měl 6 000 teda, tak by měl brát 1800, ten rozdíl. Pokud má 10 000, tak by měl mít příspěvek 5800, jo, ten rozdíl mezi těma 4 200 až 10 000. Ale ten normativ mu to zastropuje takhle. Takže vlastně jako ty důchodci, nebo řada z nich je v situaci, a nejen důchodci, ale jakoby důchodci hodně často, že jim ty výdaje stouply, oni by mohli dostávat vyšší příspěvek, ale mají to tím normativem tak zastropovaný, že vlastně nedostanou ani o korunu navíc. Jo. Tohle to byla situace, kterou jsme vládě ukazovali a oni teda reagovali tím, že zvýšili ještě dodatečně ty normativy, a to zejména u těch domácností jednotlivců na základě tohoto výzkumu a uvolnili ten příspěvek na bydlení pro podnájemníky. Takže jako udělali dvě věci, které pomohly. Tady já budu ilustrovat, to jsou nějaké naše varianty, které jsme jim navrhovali, oni nakonec jako, je to v podstatě ta varianta, co udělali, a omezilo to počet lidí, ten počet lidí, který vlastně
mají nárok na ten příspěvek, jejich výdaje na bydlení jsou nad 30% jejich příjmů, ale díky tomu normativu dostanou 0 korun přesně, tak to kleslo na 17% z 27 prostě, jo. To byla ta původní varianta plánovaná MPSV. Takže to mělo, to je jako dobrá zkušenost, že má výzkum vliv na to, že pomůže reálně jako desítkám tisíc lidí, ale jestli se to realizuje, to je otázka, protože v lednu o ten příspěvek zažádalo o 20 tisíc lidí víc než předtím. Jo. A teďka, proč to tak je? Na ten příspěvek má nárok, nebo loni mělo nárok nějakých 16% domácností, letos to je asi 20% a pobírá nějakých 170 tisíc lidí teďka, nebo domácností, asi 4% teda. Velmi málo, jo? Asi zhruba čtvrtina těch, kteří mají nárok. Jeden důvod je, že část těch lidí teda má nárok, jak vám ukážu, to je zpátky, ale dostávala by i dneska po tom zvýšení těch stropů by dostávala úplně omezenou podporu, jo? Ale hodně lidí by prostě mohlo dostat 1000 až 2000, 3000 korun, hodně důchodců zejména, ale nedostávají to. A teďka jako co jsou ty důvody, když jsme se dotazovali lidí, kteří na to mají nárok, tak asi 25% jsou lidi, kteří na to mají nárok, ale dostali by v podstatě nic. Jako, jo. Potom je hodně lidí, kteří říkají, že zatím to nebylo potřeba. Ty teďka jakoby, asi to potřeba bude pro část z nich. A potom jsou jako část dalších důvodů. Jo. Například si mysleli, že nesplňují ty podmínky, protože to má pověst jako, že my jsme ze sociálních dávek udělali něco velmi delegitimizovaného, a vy jako nepředpokládáte, že na to máte nárok prostě, jo? A zejména ty důchodci prostě to ani neví, že na to mají nárok. Neví, jak zažádat, nevyplatí si jim to za výši toho příspěvku, nechce se jim chodit na úřady, neví o té možnosti, mají moc úspor na účtu, to se vůbec třeba neposuzuje u příspěvku na bydlení, že to je taky jakoby fiktivní prostě obava. Stydili by se zažádat, bojí se velké administrativy. Tam ten jako komplex těch důvodů, té neznalosti, té extrémní administrativy vede k tomu, že o tom v podstatě jako žádá maximálně polovina lidí, který by to fakt jako mohlo výrazně pomoct. Jo. A teďka, jestli budete mít energii, tak najděte ve svém okolí nějakého důchodce a podobně, projdete si ho tou kalkulačkou, dost možná to splní ten důchodec a potom mu zkuste pomoct tou žádostí, jo, a uvidíte prostě, jaká je to sranda. Jo. Tam prostě asi známe všichni třeba daňové přiznání, jestli jste to dělali někdy, nebo nějaký jako VZP a Českou správu sociálního zabezpečení, tak to je úplně procházka růžovým sadem prostě. Jo. To udělá člověk, o tom se tady mluví, jak to je náročný už asi 5 let, a když jako normální osvědčil to udělá za hodinu, ty 3 formuláře, jo, nebo podle mě zkušenosti, a tohle to vyplnit, to prostě vůbec nevíte, co to máte psát, vyplňujete tam 3 formuláře opakovaně místo jednoho, jo, jako jsou tam rozpady, dokládání věcí, které ten úřad práce vlastně ví. Jo. Takže dokládáte, že vaše dítě není v evidenci úřadu práce, třeba to dokládáte úřadu práce. Jo. Spoustu věcí nevíte, jak máte, jestli tam máte přeložit něco nebo nemáte. Jo. Když vyplňujete příjmy, tak tam máte prostě formulář, který má třeba 100 řádků, takže musíte celý pročíst, abyste tam udělal chybu, a jsou tam věci typu, že tam vyplňujete jako příjmy z Evropské unie, které jsou pro poslance Evropské unie. To tam je jako položka specifická na příjmy pro poslance Evropské unie. A samozřejmě, jako, když to znáte, ten formulář, tak to zignorujete, napíšete tam jenom do těch důchodů, ale když to neznáte, tak jako se v tom zorientovat není vůbec jednoduchý. Jako. Takže jako ten systém těch žádostí hodně lidí odrazuje určitě, ty lidi o tom neví, a navíc je tam samozřejmě, jak by člověk čekal v Česku, geniální systém, že máte online žádost, to vyplníte, pošle se to na ten úřad práce, kde se to vytisknou a přepisují to do těch svých systémů, z papíru. Jo. Takže takhle funguje český sociální systém prostě, jo. A tak se potom člověk nediví, že o to žádá tak málo lidí. Navíc já právě znám to tak dobře, protože jsem s tím radil jednomu sousedovi důchodci, a ty to čerpali od roku 2019, něco takového. A teďka jako úplně zmatený mi říká, že mu už to nechodí. Tak zastavili to, protože nedokládal opakovaně příjmy. Jo, tam musíte jako i důchodec, až do nějaké doby, teďka už to snad dohledávají, musí opakovaně doložit příjmy. Ačkoliv jediný příjem, který má, je z té České správy sociálního zabezpečení, což se dá prostě z hlediska toho úřadu dohledat. Jo. Takže musíte každý kvartál opakovaně doložit všechny vaše náklady na bydlení a příjmy. Jako. Je to fakt jako systém, srovnal bych ho s imigračním systémem, že jakoby vlastně nemá
takový ty meritorní omezení a všechny ty administrativní věci jsou udělané tak, aby snížil tu počet těch žadatelů prostě třeba na čtvrtinu reálně. Jako. Takže s tímhle tím jsme přišli do té krize a to prostě pokud se nezreformuje, tak se to moc nezmění. Jako. Tak taková ilustrace, proč ten český moc nefunguje. Myslím si, že jako jsou extrémy jako Dánsko, který si prý spočítalo z nějakých jako všech registrů, jaký domácnosti jsou tím zasažený a prostě jim poslali peníze. Jako. A potom by mohl být systém, který jako má takovýhle naše nástroje, ale nejsou prostě takhle extrémně administrativně složitý. No. To teda jakoby ilustrace, jo, ale ono to funguje, tahle extrémní složitost, jo, kterou jsem se vám popisoval v tom normativu na bydlení, extrémní složitost těch formulářů, to byste našli v každém dalším věci, jako jsou třeba exekuce. Jo, systém exekucí a insolvencí, to je tak složitá věc, že by na to mohla být samotná přednáška a asi by jí musel víc David Borges, který tady byl před chvilkou z Člověka v tísni, nebo jeden z 5 lidí, který se v tom vyzná. Jo. Tak to je systém, který nepomáhá. A potom jsem chtěl ukázat poslední slide, no poslední téma, a to je vlastně jako jiný rozměry chudoby, protože my jsme se bavili o těch příjmových a vlastně ekonomických, ale to sociální postavení, já jsem to dal do úzovky, protože ne vždycky to je chudoba, má jako další rozměry. My jsme udělali takový ten populární výzkum těch 6 tříd, který možná znáte. Nejčastější kritika oprávněná je, že tam chybí ty elity, což je to 1%, který vlastní těch 36% toho majetku, což bohužel část společnosti, která má třeba 1%, no 0,5%, se nedá popsat v tom výzkumu a proto my jsme ji jakoby nepopisovali kvantitativně, ale existuje samozřejmě. Ale on identifikoval 6 tříd, které se liší tím ekonomickým kapitálem, to jsou ty věci, o kterých jsem mluvil, a liší se taky sociálním kapitálem, kolik znáte lidí, kteří vám můžou pomoct v různých situacích, a liší se lidským kapitálem, jestli máte takové ty nové kompetence, které jsou důležité pro uplatnění ve společnosti, a kulturním kapitálem, což je takový koncept sociologický, který popisuje kulturní aktivitu a orientaci ve společnosti, která vám mimo jiný hodně pomáhá ve vzdělávacím procesu a vašim dětem, i když jsou chudí, jako, nebo když jste chudí. Tak to je 6 tříd, který se hodně liší těma typama kapitálu. Chudá je teda ta třída, která vlastně má nízký úrovně všech těch kapitálů. Těm obrázkům zase tak nevěnujte pozornost, oni něco vyhrotili mírně, třeba rozdíl mezi těma 2 třídama je 7 let reálně, no. Takže to nejsou děti. Ta třída, to budete hodně z vás, bych řekl, jo. To je třída, která má vysoký lidský a sociální kapitál, ale nemá moc toho majetku, protože se narodila bohužel dost pozdě, prostě, když už to bydlení je drahý, což je strašný. Naproti v Vršovicích prodávají, kdybyste chtěli někdo krásný byty 100 metrový pouze 24 milionů, takže jako můžu doporučit. Takže bohužel tato třída jako má docela vysoký příjmy, má vysoký sociální lidský kapitál, ale ještě nenahromadila ten majetek v těch 90. letech ani potom a bude to mít jako trošku těžší teďka, pokud ho nezdědila. Ta třída naopak má dost toho majetku, ale studovala ještě v době, kdy nebo přišlo do toho aktivního života ještě v době, kdy to bylo před internetem, před členstvím v Evropské unii. A ačkoliv dělí 7 let v průměru, tak má mnohem menší jako třeba jazykový skills, ICT skills, jo, a vlastně má trošku jiný set těch vysokých kapitálů. Jo. A potom tady jsou nějaký 3 typy ty nižší střední třídy, které jsou zajímavé, a ta strádající třída, která vlastně má všechny ty kapitály nízký. Mike Savage, od kterého je to převzatý ten výzkum, tomu říká prekariát, ale my tomu říkáme že strádající, že postrádá vlastně všechny ty kapitály. No a co jsem chtěl ukázat, to je, že ty nerovnosti v Česku existují nejenom v tom ekonomickém kapitálu, ty jsou klíčový, ale existují i v těch dalších kapitálech. Jo. Tohle je příjem, sociální kapitál, který si měří tím, kolik znáte profesí z různých oblastí, a tohle je lidský kapitál, ICT a jazykové znalosti. A je to udělané mezi lidma, kteří jsou dostudovaní a jen do 45 let. To jsou lidi, kteří vyrůstali nebo vzdělávali se po revoluci. A co tady chci ukázat, je závislost těch kapitálů na vzdělání. Jo. Mezi mladými vysokoškolákama má nějakých 70% lidí
ty vysoké hodnoty toho ekonomického kapitálu, příjmu, a mezi lidmi bez maturity je to jenom nějaký 28%. A ještě větší nerovnost mezi nimi je v sociálním kapitálu, jaký znají profese, a v tom lidském kapitálu. Je až překvapující, prostě, jak třeba se liší ICT a jazykové znalosti mezi lidmi do 45 let podle toho, jakého sále vzdělání. Jo, to není jako ten příjem bychom čekali asi, ale mladí lidi, kteří mají vzdělání bez maturity, tak zároveň mají velmi nízký sociální kapitál a nemají ty dovednosti, které jsou důležité pro to uplatnění na pracovním trhu do budoucna nebo v nějakých částech, pro takovou tu jistotu v tom globalizujícím se světě. A je to důvodem, nebo je to příčina toho, o čem budu mluvit asi na té příští přednášce, to je toho velmi nerovného českého vzdělávání, který jako rozděluje ty vzdělanostní dráhy už v 11 letech. A hodně rozděluje prostě to, kde studujete, a nevede jenom k tomu, že máte odlišný vzdělání, ekonomický kapitál, ale že vám to taky hodně strukturuje sociální kapitál, toho, jaký znáte lidi, a že část lidí provede jako specializovaným vzděláním, i středním, kde je velmi jako nízká úroveň těch všeobecných věcí, jako jsou třeba ty ICT, to ICT vzdělávání. Jo. Takže my máme bohužel vzdělávání, který, jako, když to řeknu z nadsázku, tak jako dává všechno nebo nic prostě. Jako, jo. A vede k tomu, že je velmi nerovně distribuovaný mezi mladými lidma všechny ty tři typy těch kapitálů. Tak to je jeden neekonomický rozměr chudoby. Některé postoje mimochodem víc závisejí ne na tom ekonomickém kapitálu, ale na tom sociálním a lidském. Takový ty postoje k migraci a globalizaci víc závisejí na tom, jakou máte jistotu uplatnitelnosti do budoucna, spíš než na tom, jaký máte ten ekonomický příjem aktuální. A co je jako další významný neekonomický rozměr chudoby, nebo částečně ekonomický, to jsou ty exekuce. O tom by se dala udělat samostná přednáška, ale my máme v exekucích asi 8% dospělé populace dneska. Je to zatížení exekucema tak vysoký, že se rovná třeba v Finsku v 90. letech, kdy tam byla nějaká 20% nezaměstnanost prostě a obrovská krize potom rozpadu Sovětského svazu a spojených dalších jako problémech, tak ve Finsku měli podobnou míru exekucí na chvilku, rychle se z toho oklepali, my už to máme prostě po 10 letech konjunktury v podstatě, jo, podobnou míru těch exekucí. Klesala trošku, teďka se začala trošku růst v posledních měsících. Tohle je mapa, která ukazuje, když se kouknete na web mapa vzdělávání.cz, tak my jsme to dali dohromady, proč ta exekuce souvisí s dalšíma problémama, jako jsou třeba ztráty bydlení a nestabilita. Je to největší prediktor neúspěšnosti vzdělávání. To, kolik je v obci lidí v exekucích, tak třeba predikuje tu neúspěšnost výrazně líp než sociální vyloučení lokality, než nezaměstnanost a tedy. Je to prostě věc té exekuce, která je ekonomická, ale projevuje se do obrovské destabilizace, rozpadu domácností, ztrát bydlení, ztrát aspirací, velkého stresu, všeho to, co prostě jakoby přímo nebo nepřímo poškozuje ty děti. Projevuje se do toho, že díky těm ztrátám bydlení máte jako prostě špatný to okolí, jo? Že žijete v okolí, kde ty aspirace nejsou. Tohle je mapa toho, čemu říkáme destabilizující chudoba. To je takový index, faktor, který je právě složený hodně z exekucí, bytové nouze, věcí, které spolu souvisejí a ukazuje, kde jsou koncentrované ty problémy. Je to samozřejmě ten Karlovarský Ústecký kraj, ale jsou to třeba i periferní regiony Plzeňského, Jihočeského kraje, samozřejmě ty periferní regiony Libereckého, Královéhradeckého. Co je na těch exekucích zajímavé, je, že jima hodně trpějí teda lidi mezi 30 a 60 lety. A díky tomu to jsou hodně rodiče. V některých regionech je v exekucích přes 30% rodičů. Jo. To je úplně brutální ta jako nálož na ten vzdělávací systém, který si s tím jako nemůže moc pomoct. Brzy to přinese mimo to vzdělávání další problém, a to je, že ty lidi dostárnou do těch důchodů a díky tomu si odváděli málo peněz, protože byli hodně na šedém trhu práce,
a díky toho, že pořád mají ty exekuce prostě, i na ty důchody je budou mít, tak bude prostě stovky tisíc lidí, nebo až stovky tisíc lidí časem nějaký nižší, který budou mít velmi limitovaný důchody díky tomu. Takže to je obrovský problém, který jako souvisí, takový centrální problém, který souvisí s řadou těch dalších problémů v České republice. On má svoje, já teďka nevím, jestli tady mám hodiny někde, já jsem se nevzal na mobilu, ale ještě řeknu takový summary nejabsurdnějších věcí v tom systému exekucí. Tak asi víte, že některý lidi to mají hodně navýšení těma nákladama vymáhání. Jo? Tak samozřejmě jako část lidí to má přiměřený, část lidí to má hrozně přemrštěný. Když jdete do insolvence, tak jako velká část pohledávek typu profi kreditů a podobně se to příslušenství jako nepřiznává, protože je přemrštěný. Zajímavé je, že nedávno ještě kolem 200 000 exekucí bylo nelegálních, protože bylo dělaných podle rozhodčích doložek stylem, který byl nelegální, nebo označovaný za nelegální už od roku asi 2011, 2013. A některé firmy v tom pokračovaly a vlastně na tom trhu jsou nelegální exekuce, které ale musíte žalovat jako ten exekovaný, abyste se toho zbavil. Prostě, jo. Takže některé firmy už je zrušily jako Home Credit, ale některé je pořád jakoby vymáhají. Zajímavý jakoby fenomén toho Česka je, že tyhle ty firmy, které vedou ty nelegální exekuce, nějak obcházejí ten systém, aby vytáhli z těch lidí víc peněz, tak nemají jakýkoliv postih. Jo. V Americe, když tyhle ty kličky a podobný, jako spousta další prostě, jo. Když tyhle ty věci dělal třeba Scott Tucker, ten dělal takový podnikatel, jako velmi byl populární, kde se závodil v autech, tak když on obcházel ten systém exekucí podobným způsobem jako ty české firmy, že vám dal půjčku, která měla jako relativně solidní úroky, ale měla někde napsané skrytý sankce, dostal vás do toho těma sankcema, ani vás moc neinformovali, že jakoby už máte si sankce, vy jste mysleli, že splácíte ty dluhy a splácel jste ty sankce, takový ty postupy, které dělají ty české firmy úplně stejně. On se potom pokusil obejít, že když to bylo zakázané, tak to dělal z rezervací indiánských. Ale jakoby, takže místo našich rozhodčích doložek, které byly používané k tomu, že vlastně rozhodčí doložka v případě sporu o tom rozhoduje ne soudce, ale rozhodce, kteří se vybírali ty věřitelé, ty firmy, aby jim to rozhodl v jejich prospěch vždycky. Tak u nás se to obcházelo rozhodčíma doložkama, Scott Tucker to obcházel, že to dělali z indiánských rezervací, kde neplatí federální zákony některý. Tak on, jako proč to říkám, ten příběh, on dostal 16 let vězení a zabavil mu celý majetek v hodnotě asi $4 miliony prostě. Jako. A jo, tady ty lidi vidíte prostě a teďka těma není myslím Kellnera, ale na předních místech prostě žebříčku nejbohatších Čechů republiky. Jo. Takže to je jako systém, ukazuje to jako nějakou právní kulturu v tom systému. Když teďka pan Podkonický falšoval doručenky, tak prostě se pravděpodobně nestane vůbec nic, jako, ještě uvidíme. Takže navyšování dluhů, část nelegálních exekucí, až do letoška platilo to, že když splácíte tu exekuci, tak nesplácíte přednostně tu jistinu, takže můžete pořád splácet ty úroky a to příslušenství a vlastně nikdy to nesplatíte. To je jako taky dobrý systém. Ten systém srážek v exekucích je naprosto likvidační, zejména pro samoživitele a důchodce, samostatně žijící, protože velké rodiny už jsou v něm jako to nastavení těch minim, který máte na děti a na svého manžela, takový, že jako relativně pomáhá, ale samoživitelky vlastně drtí a dostávají hluboko pod hladinu chudoby a samostatně žijící důchodce. Ale on tak jako nemotivuje pracovat v podstatě, jo, protože v tom systému jde o to, jaký máte příjem legální. On neříká nic ve smyslu, že by člověk, který je v vysokoškolách v Praze, měl splácet minimálně třeba 3 000, něco takového, ale je to ve vašem legálním příjmu, takže vlastně motivuje k legalizaci těch příjmů. Jako. To je zajímavý aspekt, který je zase extrémně protivěřitelský na můj vkus. Má velký, takže nemotivuje pracovat. V Česku je jako extrémně nedostupné oddlužení. To oddlužení chodí asi 20 000 lidí ročně, protože se v něm kombinuje velká dílka, nejasný konec, vyšší splátky, 40% lidí o něm a vůbec neví v těch exekucích, jo, to samé jako v těch přídavcích na bydlení a podobně. No a kombinuje se v něm obrovská složitost, jako, jo, že vlastně vyznat se v tom
je úkol pro experta, ne pro člověka, který v té exekuci je prostě. Jo. Takže celým těm systémem jsme to úplně zabetonovali a bez nějakého širšího odlužení, líp udělaný milostivýho léta, zrušení starých exekucí a zejména toho přístupnějšího odlužení, teda se z něj nedostaneme a bude to mít ty efekty, o kterých jsem mluvil. A poslední efekt, nebo poslední souvislost, kterou tady chci ukázat, je, že samozřejmě ta chudoba, ty exekuce a ta nedostupnost sociální pomoci má spoustu jako dopadů ve vzdělávání, má spoustu dopadů v tom, že stagnou ty regiony. Jo. Máte regiony, kde prostě 30% pracovní síly v exekucích a tam prostě jako neuděláte moc tu solidní firmu, když musíte jako velké části těch lidí platit na černo. Jako, jo. To si, nevím, asi Škodovka si nemůže dovolit prostě jako, v takovéhle ekonomice působit úplně. Takže to dál omezuje rozvoj těch regionů, vysávají se peníze z těch regionů, které by mohly sloužit té lokální poptávce a posílit ty služby. Má to prostě obrovský dopady, ty exekuce a to, jak jako máme špatný ten daňový systém, jak neřešíme tu chudobu. A má to jeden zajímavý dopad, tohle je index kvality života, jsme to nazvali, mohl by se to jmenovat taky nějaký mohl by se to jmenovat taky nějaký index nevýhodnění možná. A je to 10bodový index, který je složený z toho, jaký má člověk ten příjem, majetek, sociální, kulturní kapitál, lidský kapitál a jestli zažil věci, jako jsou právě exekuce, ztráta bydlení a takové ty negativní věci, sociální problémy. A ty procenta ukazují odpověď na otázku, jestli je teda demokracie lepší než jiný způsob vlády, nebo může být lepší autoritativní způsob, a nebo pro lidi jako jsem já je to jedno. A je tady vidět zajímavá věc, teda, že mezi lidmi, kteří mají vysokou hodnotu toho indexu, tak jo, tak je ta podpora, dejme tomu kolem 60, tak to věc říká nějakých 60-70% lidí. Mezi těmi lidmi, kteří mají nízkou hodnotu toho indexu, jako velký to sociální znevýhodnění, nízkou kvalitu života, tak to je nějakých 25%. Ale trošku jakoby odlišný, než občas jakoby právíme, je ta struktura toho zbytku. Jo. Ty lidi nejsou autoritáři často. Ty hodnota, že za určitých okolností ta autoritativní vládnutí je lepší, je vlastně častější nebo stejně častá minimálně mezi těma vyššíma třídama, protože to je jakoby intelektuální postoj, ale mezi těma nižšíma třídama, těma sociálně znevýhodněnýma, samozřejmě jako vysoký to, že na tom pro lidi, jako jsem já, na tom nezáleží, nebo nevím. Jo. A tohle je jako problém pro tu demokracii, protože ty vlivy, jako jsou ty dezinformační kampaně Ruska, samozřejmě působí na lidi, kteří mají jako nízkou lojalitu k těm institucím, nízkou lojalitu k demokracii. Jo, tady oni jako, tady oni moc nezmůžou prostě, jo, hodně zmůžou prostě mezi tím segmentem, který znejisťují. Proto je ta kampaň, proto je ta propaganda Ruska zaměřená na to znejisťování, je to mnoho z těch informací, na to, že se nedá vlastně ničemu věřit. A to jo, protože ona jakoby se živí z toho zázemí ty nízké lojality k demokracii. Takže s tím asi musíme něco udělat, i když chceme jako se bránit třeba těm hrozbám, o kterých jsme mluvili na začátku. A co se s tím dá dělat? Podle mě teda a to je poslední slide fakt, musíme změnit systém daní, aby jsme pomohli těm chudým regionům a nedrtili chudí lidi. To má více možností, prostě, které bychom měli promyslet. Musíme udělat přístupnější odlužení, zbavit se toho nánosu těch exekucí. Myslím, že musíme udělat jako úplně multispektrální bytovou politiku. To je velký spor, který je zajímavý na půdě Kempu a IPRu, o tom, jestli stavět, jo, nebo jinak změnit daně. Já si myslím, že se musí dělat všechno prostě od výstavby po motivaci daňový k dlouhodobým nájmům, přes jako zpřístupnění dopravy kolem těch velkých center, po sociální bydlení pro nějakou jako nejmenší skupinu lidí, jo? Že to jsou úplně falešný dilemata většinou ty diskuze. Musíme udělat podle mě reformu dávkového systému, která je zjednoduší ty dávky typu příspěvek na bydlení. Udělá z toho něco, co jako dočerpává klidně třeba 25% důchodců a je to vlastně jako věc, která doplňuje důchod a ne nějaká stigmatizovaná dávka. Musíme tam zavést automatickou valorizaci. Jo? Teďka třeba včera jsme se zrovna bavili s MPSV.
podle životního minima se počítají dávky, nezabavitelná částka v exekucích, spousta dalších věcí. A to životní minimum se nezvedlo od roku 2019 a inflace byla 16,2% od té doby. A inflace mezi těma chudšíma byla ještě daleko vyšší. Jo. Takže my vlastně úplně marginalizujeme ty dávky, děláme z nich úplně nevýhodnou chudinskou pomoc tím, že nevalorizujeme životní minimum. Třeba jenom taková věc, která i na Slovensku probíhá automaticky. Jo. Musíme mít prostě flexibilní sociální pomoc. Jo. Já jsem mluvil o tom příspěvku na bydlení, o který je těžký zažádat, ale proti tomu jako zažádat o mopku je ještě prostě výrazně těžší. Prostě, jo. Takže tomu fakt jako rozumí velmi malá část lidí. Mopka, to je mimořádná okamžitá pomoc. Když třeba nemáte na to bydlení, chci zažádat o mimořádnou okamžitou pomoc a tam je jako navíc spousta dalších kritérií, v kterých se tam prostě nemůžete vyznat. No a musíme investovat do nějakých slabších částí vzdělávání, o čemž budete další analýza. Ku podivu, jako ten systém nebyl tak drahý, jo? Protože v těch daních se dá udělat reforma, která má nulový součet. Samozřejmě bude trošku jako víc danit majetek, bude víc danit kapitálové příjmy. To je zajímavé, jako, když Piráti navrhovali daň z prodeje SROčka, ale jako baví se o danění těch kapitálových příjmů, tak z nich byli úplní socialisti. Ale já znám i lidi, prostě nejbohatší lidi, kteří vydělali na IT a řada z nich prostě říká, je to absurdní, jako, že když firma prodá další firmu, tak tam jako nejsou daně z toho kapitálového příjmu prostě, jako, a že se tam ztrácí jako obrovský miliardy korun, který potom šetříme na to, že předavňujeme chudý lidi. Jako, takže to je věc, kterou bychom měli přehodnotit, podle mého názoru. No a jo, nebylo by to zase tak drahý. Jeden z velkých mýtů v české politice je, že dáváme spoustu peněz do sociálních výdajů. My tam dáváme asi o 5% bodů méně než průměr Evropské unie. Mnohem víc peněz v Česku se dává na jiné věci, jako, které by se mohly osekat. Asi by to pomohlo vzdělávání, pomohlo by to dalším problémům a pomohlo by to i odolnosti v těch krizích, kterým čelíme asi proti Rusku a podobně, jako, no, jak jsem ukazoval. Tak jo, tak to je o chudobě v České republice. Není to tak strašný, ale jako s ekonomikou naší výkonnosti by to prostě mohlo být výrazně lepší. Jako, no. Takže moje motto je, když ty lidi říkají, že jako někde to je horší, jo, že třeba v Rumunsku to je horší, Bulharsko, to se ani nevešlo na některé ty grafy, to jsem tam ani nedával. Samozřejmě v Indii to je horší a to jako, tak já jim říkám, když se bavíme o té demokracii, tak taky byste brali to, že prostě, já nevím, jo, v Moldávii je horší a v Bělorusku je horší. Jo. Neměli bychom si dávat za cíl to špatný, ale jako vytěžit maximum, který můžeme, což tady jsem ukázal, že velmi jednoduše jde, podle mě, když se na to zaměříme 5 let. Tak jo, tak to je moje přednáška první. A bohužel jsem neměl hodiny, tak nevím, jak jsem to přetáhl, ale můžeme dát nějaké dotazy. Tak já samozřejmě moc děkuju za skvělou přednášku. Teď je prostor pro vaše dotazy, takže pokud někdo zvednete ruku, moje kolegyně vám podá mikrofon a můžete se zeptat. Tak, prosím, tady ve druhé řadě. Nevím, kdo byl první, na oba se dostane. Dobrý večer. Dobrý den. Já se chci zeptat, vy jste mi trošku nahrál za začátku s tím a vlastně jste mi zároveň jako odpověděl na první otázku, kterou jsem chtěl položit. To znamená, jak moc zasahuje to, že právě nezohledňujete tu, řekněme to procento, spíš promile nějaké super bohaté jako třídy v těch vašich výzkumech. Vy jste řekl, že si to jste vědom, takže mě vyrostlo trošku sebevědomí a říkal jsem si, jako vlastně, jak teda moc je vlastně ten Prokop si toho je vědom, jak ovlivňuje vlastně ta absence, vlastně ten výzkum jako takový. Já oceňuji knihy, oceňuji vaše výzkumy, vaše výstupy, které děláte v médiích, myslím, že jsou jakoby skvělé obecně, nicméně neposunulo by to přece jenom jako naše vnímání celé toho problému a naší situace, kdyby tam právě to zohlednění té super bohaté třídy bylo, přestože máme nějaké metodologické problémy a tak. Někdy se říkám, jestli ten Prokop v nás nechce trošku jako snížit to oprávněné třídní jako
tu třídní nenávist, prostě, protože kdyby tam v těch grafech vylítly prostě ty super bohatí někde na konci, tak bychom se všichni tady že, trošku zvedli ze židlí. Ale jestli vlastně, protože se zase tak nejsem orientovaný ani v té české, na to, že té zahraniční sociologii, jestli máme jako způsoby, jak na to jít, na ten výzkum a jestli myslíte, že by se tady něco takového dalo uskutečnit, respektive jestli se tady na něco takového už někomu jako nezbíhají sliny. Tak to je první a asi vlastně dostačující otázka. Děkuju. No já s tím jako... Máte pravdu, jo. To jako, my jsme v tom výzkumu měli takovou kapitolu, která to popisovala, ale v té kalkulačce to nebylo. Jo. Já jsem třeba, tenkrát jsem asi měl prosadit, že já jsem říkal, my to nemůžeme popsat jako 0,5% nejbohatších nebo 10% ve výzkumu, který probíhá přes ty agentury. Jo. To prostě ty lidi jsou úplně nedosažitelný v této třídě, ale že bychom to mohli dát do té kalkulačky na tom rozhlase, protože to vyplnilo 200 000 lidí a tam už jako řada lidí by se tam napasovala, jo? Ať bychom ukázali tu diverzitu těch příjmů. Tak to byla asi chyba, že jsme to nedali ani do té kalkulačky a my máme problém, že prostě třeba ty data, my jsme vydali hodně jsme přeložili studii Credit Suisse a doplnili jsme nějaký další údaj, to najdete u nás na webu, která byla paradoxně jako jedna z nejcitovanějších studií o té majetkové nerovnosti a té koncentraci v tým procentu nejbohatších, takže očividně jako je to potom poptávka, to vědět, jo, a je to klíčový, jo. Ty čísla jsou odhady toho Credit Suisse, které jsou daný takovým modelem, který je z nějakých příjmových dat a je z takových těch jakoby Forbes a dalších jako žebříčků, takže nejsou tak prostě jako neprůstřelný. A problém je, že v Česku se nedělá žádný, jako nemáme ty registry, nemáme výzkum majetku, což je v řadě zemí probíhá jako výzkum majetku, v eurozóně teda, jo. Takže my máme jako hrozně málo dat o tomhle. Jo. Řada těch majetků samozřejmě je někde prostě ulitá v daňových rájích. Doporučuji knížky Gabriela Zuckmana, který ukazují, jako kolik, asi 8% majetku prostě světového individuálních lidí ukrytých v daňových rájích. Jo. Takže já s tím souhlasím, ale ono to vlastně do těch grafů jako jde to tam dát jako nějakou projekci. Třeba myslím, že jsme to zkoušeli, když se dělali ty daňový, tak víte, jak dopadnou ty daně na ty kvintily, tak tam taky chybí. Tam chybí ty chudí, ale chybí tam ty superbohatý v tom výzkumu úplně. Jo. A jsou nějaký odhady, třeba Libora Duška, ekonoma, že jich tam chybí třeba 60 000 nejbohatších lidí tam chybí. Jo. Takže můžete nějak jakoby kalkulovat, jaký mají příjmy a dát tam kromě toho kvintilu, jo, ještě ten jako to 1% nejbohatších. A takhle vlastně vypadají ty studie v té Americe od jako Zuckmana, jako i Pikettyho a podobně. Ale my proto máme jako hrozně málo dat. Musel bys to nějak vymyslet, jak to dělat těma imputacema prostě. Asi je to jako dobrý úkol, jo, jako, protože já vím, že to moje trošku se zabývá tím hospodním koncem a ignoruje to jako ten nejbohatší část. Jako, no. Tak jo, ale nevím, jestli to jde úplně, teda, jako no, se přiznám. Takže jako já to beru jako inspiraci, že to je potřeba. V té jedné studii to najdete u nás, i odhad, kolik má to 0,01% lidí. Jako, to je taky docela procent jako majetku vlastní. To je ta 10 promile nejbohatší. Výborně, máme dotaz tam vzadu, děkuji. Dobrý večer, díky moc za přednášku. Mě zaujalo na předposledním slajdu ohledně té lojality k demokracii, že lidé s indexem 0 tam měli o 5% vyšší tendenci teda tvrdit, že demokracie je nejlepším systémem oproti lidem, kteří měli o 1 ten index vyšší. Máte pro to nějaké vysvětlení, nebo je to nějaká zanedbatelná odchylka? To je věc, kterou bych asi měl opravit v tom grafu, nebo i upravit, protože se na to vždycky lidi ptají, ale je to tím, že tam je prostě hrozně málo lidí s tou nulou a je to spíš taky to ukazuje, že nejde brát ty čísla jakoby doslova, že jde o ten tvar té křivky, jako, že s tou nulou tam bylo nízký desítky lidí, takže to je jako asi náhoda. Jo. Je tam možná nějaký systém, že to je nějaký typ lidí, ale je to náhoda prostě. No. Díky, jestli můžu ještě tady jednu? Obecně jakoby spousta těch věcí je braná, jo, třeba když máte volební výzkumy, tak tam se potom přeceňuje ta nepřesnost součas. A potom jako máte výzkumy třeba Gini koeficientu, jo, to je ukazatel nerovnosti obecně, ale často citovaný v té příjmové nerovnosti.
a tam třeba se úplně, že v tom Gini, když víte, v Česku je nejmenší Gini prostě a teda, tak tam to je z toho stejného výzkumu, který jsem citoval, kde nejsou ty nejchudší, nejsou tam ty nejbohatší, takže co to Gini znamená prostě, jako, a to, tam jako je taková odchylka systematickou chybou toho výzkumu, že říkat, že to máme o 0,2% nižší, než ve Francii, je prostě úplně nesmyslný. Prostě, jako, no. Takže nepodceňovat chybu v tom, co se tváří jako ty tvrdý data. V podstatě jako nic není z tvrdých dat v České republice. To jsou všechno výzkumy. Jako. Díky moc. Já jsem si ještě druhou otázku, že jak v knize, tak teď na přednášce jsem měl pocit, že většina vašich řešení je na úrovni jako vládních rozhodnutí, nějakých změn politiky daňové a podobně. Chtěl jsem se zeptat, jestli teda vnímáte, že všechny řešení se nabízejí spíš na té nejvyšší úrovni, nebo jestli něco můžou dělat nižší celky, jako jsou prostě obce nebo nějaké jako lokální sociální služby a podobně. Jo, to je možná tím, že to je jednodušší popsat, nebo že tomu víc rozumím. Jo. Myslím si, že řada těch věcí je zablokovaných tou centrální politikou, ale že jako přístupy úřadu práce se velmi liší. Teďka jsme vydali tu mapu vzdělávání CZ, tak my mapujeme ty obce a třeba některé obce, které vydávají polovinu přídavků na děti než stejně chudé obce. Jo. Takže se výrazně liší ta restriktivnost úřadu práce. Výrazně se liší to, jak pomáhají těm lidem v různých oblastech. Samozřejmě se výrazně liší tím, jestli tam vzniká nějaká komunita, která tam uchová tu střední třídu a tím uchová jakoby nějakou jako lepší ekonomiku. Výrazně se liší v přístupu ke vzdělání. Takže jako, čím dál tím více jako zaměřuju na ty, nebo zaměřujeme na ty regionální aktéry, třeba v tom vzdělávání, ale na druhou stranu některé ty věci prostě neporazíte v těch regionech. Jo? Jako, ani v tom vzdělávání, kde je tak decentralizovaný systém, neefektivní, že se musíte fakt hodně snažit, abyste s tím něco udělal v té obci. A tak jako když máte takhle extrémně složitý ty systémy předlužení a jako těžký přístup do odlužení, tak to na té obci jako neporazíte v té chudé obci moc. Jako, jo. Myslím, že to je hodně těžký. Můžete se snažit třeba zlepšit bydlení. Tam ta obec má jako velké možnosti a nějaké poradenství a mít vstřícnější úřady práce, hospody a teda. Jako. Takže jde hodně udělat, ale jako ne úplně všechno. Prostě, no. Děkuju moc krát. Prosím, dáma v první řadě. Jana Maustan, já jsem se chtěla zeptat, vy jste říkal, že spousta těch věcí je založený na měkkých datech nebo na výzkumech. Teďka nemůžu vzpomenout na jméno, ale kolega byl členem naší iniciativy, když jsem působila na úřadu vlády, kde jsme dělali vlastně studii nebo koncept na kvalitu života. A kde vyšlo nakonec asi 141 indikátorů. Zajímalo mě, jestli jste se někdy vlastně setkal s tím, že se tato iniciativa snažila, nebo že jste tuto iniciativu využili, protože celá ta pointa byla vlastně začít sbírat ty data pravidelně, ne, že se udělá jednou za čas nějaký průzkum, ale že se vlastně nastaví nějaký systém. Já jsem to viděl, tu studii tenkrát, možná myslíte Martina Buchtíka, sociologa. Přesně. Ty teďka vydali, to doporučuji, abych nepropagoval jenom sebe, tak mají takový projekt, kde se žije dobře, myslím, že se to jmenuje, a to jsou data o obcích. Vlastně to navazuje trošku na to, mapu kvality života, je tam asi 169 ukazatelů jako v těch oblastech podobných, jako jste tenkrát dělali vy. A jo, to je určitě potřeba, vždycky u těch potom věcí je otázku, jakou tomu dáte váhu, jo? Protože hodně těch indexů kvality života mi přijde, takových těch populárních, když se do nich kouknete, tak třeba v jednom tom indexu vycházel strašně špatně Středočeský kraj. Jo? A se člověk říkal, proč tam. No a bylo to tím, že tam měl hrozně ukazatelů o jako dojezdových vzdálenostech, protože Středočeský kraj díky tomu, že nemá to centrum, tak má takový ty jako dojezdové vzdálenosti do nemocnic docela velký a podobně. Takže tam je hodně těch ukazatelů dojezdových a málo těch sociálních, které jsou docela v pohodě. Jako, jo. Takže jako tím počtem těch ukazatelů a jejich váhou hodně ovlivníte, když dáte nějakou jako celkovou kvalitu života, tak to hodně ovlivníte. Takže takový ty jako indexy kvality života, pořadí těch obcí, k tomu jsem jako vždycky obezřetný. Jo. Myslím si, že se to dá udělat v nějaké specifické oblasti, ale těžko jakoby celkově. No. A jako ty data sbírat je určitě dobrý. Jo. Musí to být teda. Myslím si, že tam je důležité udělat nějaký to vážení, nějaký indexy z toho, což třeba Martin Buchtík s Datlabem udělali.
a potom zkoumat spíš ty vztahy. Jako. My jsme v tom projektu našem v tom mapa vzdělávání se právě zaměřili spíš na méně oblastí a zkoumali jsme, jak souvisí ty sociální problémy s těma ekonomickýma. Protože samo o sobě ty čísla jako zase tak neznamenají. Jo? Já když jsem byl starosta Chocerat, prostě, tak vím, že jsem nějaký 36. percentil v něčem, jako, ale vlastně potřebuji vědět, jestli to souvisí se spokojeností těch obyvatel, jestli se liším od obcí, které mají jako podobné zdroje, jo? Jako třeba malé obce ve Středočeském kraji, jo? Nebo něco takového. Takže podle mě je důležité v těch projektech mít jako, nějakou metriku. My tam třeba máme srovnání problémy ve vzdělávání a ta referenční kategorie je průměr České republiky, ale taky ORP, který mají stejnou sociální strukturu, stejné sociální problémy. Jo? A tam už vidíte, že třeba Krnov, který se snaží v tom vzdělávání, má poloviční neúspěšnost, než by měl mít podle toho těch sociálních problémů. Jo. A že naopak takový ty jako Klatovy nebo i Přelouč prostě a nějaký části periferní, jak Plzeňského, tak Královéhradeckého, tak Pardubického kraje, tak mají třeba mnohem vyšší tu neúspěšnost, než by měli mít. Jo. Že tam je dobrá dá tam tu referenci, protože jo, jako v něčem starosta malý obce vlastně neví, jestli je to dobře nebo špatně, že ve 36% prostě jako no. Takže já jsem pro, ale v těch analýzách se snažím akcentovat nějaký ten benchmark, jo, jestli s tím může něco dělat ta obec a nějaký celkový index a nějaký vztah s něčím, co toho my děláme vzdělávání hodně, tak třeba vztah s tím vzděláváním, jo, nebo s nějakou nebo třeba vztah s odchodovostí z té obce, jo? Aby ten starosta viděl, nebo aby ty lidi viděli, že s odchodovostí z těch obcí nejvíc souvisí, já nevím, třeba nějaká dojezdovost a kulturní nabídka, jo? To se teďka vymýšlím, ale aby věděl, jako, co jsou ty důležité věci, protože jako, jinak neví, jaký ty věci v té kvalitě života jsou ty podstatné prostě pro ty lidi. Jako. Tak to je taková věc, kterou jako vnímám v těch že jako v těch projektech jako důležitou. No. A jinak to byl dobrý ten projekt. Akorát prostě bohužel se o něm moc neví. Jako. Tak dobře, a možná poslední dotaz tady? Super, tak moc díky za přednášku, těším se na pokračování a měl bych sérii jakoby 2 otázek. Ta první je, že vlastně tady inflace byla několikrát zmiňovaná, jako, že má špatný dopad právě na tu chudší část obyvatelstva a často se jí zmiňuje, že vlastně je to likvidace střední třídy. Za mě jenom otázka, když máme poměrně velké množství lidí z dluhy, mluvili jsme o tom, že až cca 1 milion lidí je v exekuci, jestli náhodou ta inflace, jestli tam nemá právě tady tu pozitivní externalitu v tom, že vlastně se budou rychleji umořovat ty dluhy a jestli už třeba existuje nějaká studie nebo nějaký trend, který by dokázal predikovat, jestli to něčemu pomůže, nebo jestli to opravdu bude prostě jenom negativní věc. Nechám z odpovědi a pak ještě jenom jednu otázku. To je zajímavé, to jako asi předpokládá, že budou mít vyšší příjmy, že jo? A že s těma inflací porostou ty příjmy, tak to je to možná. Upřímně řečeno jsem to ještě jako moc nestudoval. No. Tak pozitivní je, že stát vybere víc peněz. Jako, no. Tak, celkově, že ta jistina vlastně relativně se jakoby snižuje, tak jenom OK, tak třeba do budoucna. A je to možné, je to zajímavá myšlenka. Jo, třeba na další přednášce to rozvineme. A druhá věc, říkáte, že je potřeba, aby bylo jednodušší odlužení. Já jenom, my si víme, že vlastně minulý rok proběhla novelizace a zase vidíme info to, že vlastně to odlužení už se dneska dává téměř každému, jestli už to zase není od jezdi ke zdi, jo? Jestli to není to řešení těch našich problémů, že teď zase popustíme, dejme tomu úzdu a necháme vlastně všechny dlužníky se odlužit, kteří se pak budou chovat nelikovážně a jestli to pak třeba zase nestíží přístup ke kapitálu pro tu chudší část obyvatelstva. Protože v momentě, kdy někomu někdo půjčí peníze, ten člověk se odluží, vymůžu 10% jistiny, tak jo, zase je tam ta věc, o které se málo hovoří, je to, že vlastně se zvýší ty úroky, zvýší se prostě ty poplatky pro to financování té třídy. Tak jenom, jestli já teda to vnímám tak, že ten současný stav je možná až příliš benevolentní k těm dlužníkům, ale budu moc rád za nějaký protiargumenty. Jako nechodí tam moc, jo. Rostlo to z 20 000 jednu dobu asi na 40 necelých a teďka to zase kleslo k někam 25 000 ročně. Jako, že by tam chodilo hodně víc lidí, to jako nemyslím úplně. Protože já myslím, že tam jsou teda trošku jiný bariéry, než o kterých se mluví. Hodně lidí to tam vůbec jako neví teda, z těch podle našich výzkumů. A potom bariéra je, že máte tam vyšší splátky. Prostě když máte nepřednostní exekuci,
jsou dva typy exekucí. Jedna je přednostní, to jsou dluhy v podstatě státu, se dá říct, VZP hodně a na výživným. A druhý typ je nepřednostní, to je normálně jako soukromí subjekty. Tak když máte tu nepřednostní exekuci a jdete do oddlužení, tak se vám to začne počítat, jako byste měli přednostní. To znamená, že a v té přednostní platíte víc peněz, jo, ze svého příjmu. A navíc tam máte poplatek insolvenčnímu správci. Takže při přechodu, který je ještě v té reformě byl zaveden některý systém 1+1, takže musíte dávat věřiteli minimálně 1000 korun a insolvenčnímu správci minimálně 1000 korun měsíčně. Tahle ta kombinace věcí vede k tomu, že nějaká část lidí má ty splátky o 2 až 7 tisíc korun vyšší prostě, než ty exekuci. A to odrazuje hodně prostě. Jo? Že podle mě my hodně se bavíme o těch 5 letech, že to je dlouhý a to třeba podle jako našich výzkumů, které děláme, je mnohem menší demotivátor, než to, že musíte platit jako měsíčně o 2 až 7 tisíc korun víc. Jako. Druhá věc je, že o tom ty lidi nevědí. Třetí věc je taková ta obecná nedůvěra, jo? Že jako, oni se zvykli žít, jo? Když si zvyknete žít v té šedé ekonomice, tak nemáte takovou motivaci se oddlužovat prostě. Jo? Já bych zavedl systém, který je v něčem tvrdší, a to v tom, že zavede minimálně v té insolvenci nějaký systém jako minimálně očekávaný splátky a řekne, vy jste jako vysokoškolář z tohoto regionu a 80% lidí tohoto vzdělání a z tohoto regionu dosáhuje minimálně takovýhle příjmu, tak budete platit splátku, která odpovídá minimálně takovému příjmu, což vlastně jako zredukuje tu závislost na tom, že dneska platíte podle toho, jaký máte příjem a když si to dáte na ruku, tak platíte míň. Jako. A kdyby tam bylo jako zavedený minima podle jako očekávaný mzdy daného vzdělání v daném regionu, tak by to redukovalo tu motivaci vlastně jako přechodu do té šedé ekonomiky. Klidně prostě dostávají peníze na ruku, jak chceš prostě, ale nebo přes nějaké dohody, ale budeš platit takovýhle částku minimálně. V té insolvenci minimálně bych to zavedl. A naopak bych některý zjednodušil, že bych to udělal prostě jako, bude se to muset udělat kratší, i kvůli evropské směrnici. Zároveň bych zmírnil některé další nároky a dal tam jakoby jasnější ten konec toho oddlužení, kde dneska ani člověk v tísni a další jako neví, jak to skončí u těch lidí v podstatě. Jo? A doporučuji jim tam nechodit, protože si myslí, že to nezvládnou, jo, těch 5 let a že jim to ten soud nedovolí potom a teda. Jako. Takže já bych udělal to v něčem tvrdší a v něčem jako mírnější prostě. Jo? Trošku transparentnější taky ten systém. Přijde mi trošku absurdní, že ty aktéři, to je taková ta celková nastavení české policy, jo, nebo sociální politiky, že máte insolvenčního správce, který má za přezkum vašeho dluhu, kde třeba říká profi kreditu, on to se fakt jako nemůžete přiznat, tohoto takovýhle úroky, tak za to on to má 250 korun. A to třeba jakoby zabere x hodin, nebo klidně může jako to hájit u soudu a podobně. Tak to má 250 korun. A potom má za každý měsíc toho člověka v oddlužení má 1000 korun. Jako. Takže všichni ty aktéři jsou motivovaní. Dobrý insolvenční správce to se popírá prostě, ale potom také existují fabriky insolvenční, které se tím přezkumem moc nezabývají a jde jim o to, jako, že tam ten člověk bude 5 let a oni vykešují 60 000. Jako. Jo, jako celý ten systém je nastavený i z hlediska těch insolvenčních správců, prostě podle mě špatně ty poplatky. Takže by šel udělat systém, který je podle mě zhruba stejně tvrdý, akorát jako jinak motivující. To samé je v těch exekucích. Jo, dneska, když máte 3 děti, jo, tak díky tomu, že máte osobní nezabavitelný minimum na všechny ty 3 děti, aditivní, a minimum na svého partnera, manžela, takže jste úplná rodina se 3 dětma, tak vaše nezabavitelný minimum je 18 000 už dneska. A plus vám zůstává až 2/3 toho zbytkového příjmu. Jo. Takže když máte třeba 27 000, tak máte zbytkový příjem 9 000. A když máte 3 děti a manželku, tak máte 18 000 plus 2/3 toho zbytkového příjmu, což je 6, takže 24 000 vám zbyde z toho. Takže ta splátka je jako relativně malá prostě. Jo. A je to třeba u obou rodičů. Takže ty velké rodiny, kde jsou v oba v exekuci, oba mají ty nezabavitelný minima na ty děti, teďka to hodně protáhnu, a oba mají nezabavitelný minimum křížově na toho svého manžela, tak vlastně mají ty srážky relativně malý. Jo. Z těch, jako, tam to se jako neshodnou asi s nějakými dalšíma lidma a myslím, že tam ty srážky jsou relativně už omezený. A potom je vidět, že že jako to vede k nějaký frustraci a teďka jakoby obce zavádějí to, že se budou zabavovat sociální dávky přímo, že se budou předhánět ty exekuce, že se zabavují ty sociální dávky na tom vstupu a teda. Takže tam by klidně podle mě mohli
Já tam bych nezvyšoval nebo nesnižoval bych ty srážky. A samoživitelka, která si nezduplikuje v té rodině ty minima na ty děti, nemá nezabavitelný minimum na manžela, tak prostě jakoby na 50% hranice chudoby, jo? Úplně totálně v háji. Takže jako ten systém je takový hrozně nevyrovnaný. Má nějaké věci, které jsou podle mě až moc benevolentní a nějaké věci, které jsou jako silně demotivační a moc tvrdý prostě. Jako no, tak, ale nemyslím si, že by to oddlužení bylo jako moc přístupný. No. To by tam chodilo hodně lidí, kdyby bylo moc přístupný. Nebo víc. Já vás poprosím o potlesk pro Daniela Prokopa. Jo, děkuju. Ještě jednou děkuju, jak jsem zmiňoval, bude další přednáška, to bude na jaké téma? To bude na vzdělávání, takže jako začneme od té mapy, protože silně souvisí s těma sociálníma problémama právě. Tak kdo četl vaši knihu, tak se dozvěděl, že už školka ovlivňuje to, jak se nám bude v životě dařit a možná i jak se bude dařit našim dětem, takže určitě zajímavé téma, takže vás znovu zvu, nezapomeňte, že registrace už budou otevřené, takže neváhejte a přijďte. Mějte se krásně, přeju vám dobrou noc. Děkuji.